Nejrostomilejší pejsek na světě. Podívejte se, jmenuje se Kiminka. Už jsou jí 2 měsíce, ale už je obrovská, viď? Pozdrav kameru, Kimi. No pozdraví. Podívejte. Je to italské plemeno Lagotoro Magnolo. Je moc veselá a krásná a to jsou její páničci. Shut up your fucking mouth. Jo, a to si vrátím. Tady už mají první video. Dejte tam pak odkaz na Filarův kanál. Je to italský vodní pes. Na Míšin kanál se můžete podívat jako Lola Lotos. A na Filar LP nebo Filar Vlogs. Fuj, No podívejte. To je její veselý úsměv. A Jitka Úsměv. A to jsou její krásné zuby. Úsměv. O ne, už to myslí, víte. Kimuš, pozdrav přátelé. Ahoj. Pozdrav fanoušky. Ahoj, fanoušci. No, pozdrav je. Ahoj. Ahoj. Je to asi nejrostomilejší zvířátko, ale hodně kouše. Víš, Kimušo? A konec.